Developeři nám tajně do jedné z nových map přidali jednu takovou dost zajímavou věc. A je dost možný, že tohle bude v budoucnu opravdu ve hře. Před pár měsíci jsme se bavili o slepicích, a to hlavně o tom, že by jim Valve mohli v nějakém updateu přidat skiny. Sami developeři přidali do souboru hry dokonce i animaci, která se jmenuje Inspect. Přesně jako kdybyste si chtěli prohlídnout nějakou zbraň, tak si v tomhle případě někdy v budoucnu budeme moct prohlídnout právě slepici. Ať už in-game nebo jenom v menu. Teď ale na tu hlavní věc, protože se na jedné nové mapě, kterou nám včera přidali, objevuje tahle tabule, na který jsou tyhle dva papíry, na kterým jsou dvě slepice, kde jedna z nich má na hlavě nějakou paruku. Kdybyste chtěli vědět, co je tam napsaný, tak to není nic moc podstatného, jenom jsou tam informace, že slepice se pohřešujou. A pokud to někdo najde, dostanou odměnu. Kde u té s parukou je napsáno, pokud jsme ji viděli, máme udělat fotku nebo video a okamžitě zavolat. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. I když si možná někdo z vás řekne, že tohle nic neznamená, tak tenhle easter egg tam dali samotný Valve, jelikož se nachází na T-spawnu na novém remakeu mapy Train. Gabe Follower dokonce včera zjistil, že po přidání updateu se v souborech objevily novinky, které se jmenují Pet Population, což by mohlo mít něco společného právě se skinama na slepice nebo s takzvanou pet kapsulí, která by se podle mě dost hodila do armory, kde máme klíčenky, stickerky a ostatní věci, kde jako náhrada za 60 dní místo klíčenek přidat skiny na slepice by bylo docela zajímavý. Jelikož přesně za 60 dní neboli za 2 měsíce zmizí tenhle limitovaný deagle. Takže mě zajímá, čím ho Valve nahradí a v co doufám, že nahradí úplně všechny ty věci, které se v tomhle armory nachází, a ne jenom skiny. Dneska jsme dokonce dostali takový menší update, který samozřejmě jenom opravuje nějaký ty bugy. Kde jeden z těch největších byl, že jste přímo tady na této pozici na mapě Train nemohli nikoho hitnout, protože jste prostě pořád stříleli do textury. Ale teď už to vypadá v pohodě. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi a Virtuozovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego? Čus.